Tady tvar je trojúhelníkový, mostka má perlorodku. No a můžete si pouchal, vám to 30, maybe 10, 36. Někdo tady neposlouchal. No, vidíme, dobře. No pojďme. Takže otevřeme a pak se podíváte na vnitřek. Tím, že otevřeme perlorodku, zabijeme ji, maso se nejí, to se vyhazuje i v Číně, navzdory teda všem pobírám, všechno dobré je v perlách a v jedné perlorodce můžou být perly různé barvy, podle toho v době, kdy vznikaly, co bylo ve vodě, čistý uhličitan vápenatý bílá, růžová oxidy železa, černá oxidy mangánu a tak, aby se to nehýbalo, tady to máme, přistupte si, pofoťte si, just put it here, it's better, because the hand is shaking. Až budete chtít pak využít. No a tady pak jednotlivé pultíky jsou rozdělené, tady spíš perle, pak tam, kde máte sale, tak tam je východný. Automaticky sleva je 30%, pokud budete mít zájem o koupi něčeho,